kulturním domě v Bolaticích se sešli rodiče se svými dětmi na akci vítání občánků. Dnes jsme přivítali 42 dětí narozených v roce 2010 nových občánků obce Bolatice. Je to sice méně, než jsme byli zvyklí v posledních letech, protože se nám rodilo kolem 50 dětí. Kulturní program plný písní a básní si připravili děti z mateřské školy. Na pódiu je poté vystřídá pěvecký sbor Sedmihlásek. Viděli krásné vystoupení takových těch už větších dětí ze školky i ze školy a já jsem přesvědčen o tom, že mnozí z nich si říkali, kdyby tam už tam jednou stálo i mé dítě. Tuto vzácnou událost provázely také tři sudičky, které dětem předpověděly jen to nejlepší, společně se starostou obce. Milé sudičky předpověděly dětem taková krásná přání a věřím, že ta přání se vašim dětem splní stejně jako vám, protože byly řečeny od srdce a bylo tam řečeno vše, co člověk potřebuje k životu. Aby hlavně to dobro vítězilo nad zlem. Aby to nebylo jenom v pohádkách, ale aby to bylo i ve skutečném životě. Důležité je, že jsou všechny děti zdravé a že žijí ve šťastných a spokojených rodinách. A mám obrovskou radost, že téměř všichni rodičové přišli dnes na vítání. Poté byli rodiče jednotlivě vyzváni k podpisu do pamětní kroniky. Při této příležitosti obdrželi také pamětní dárky. Pamětní list, tak i dárek v podobě finančního daru a také osušky pro děti s jejich jménem i kytičku. Prosím, připijte si na zdraví vašich dětí i na zdraví celé velké bolavické rodiny. Celý ceremoniál provázel duch štěstí, radosti a lásky. Z Bolatic Markéta Aníková.